jde ona po ulici, dívají se za ňu všetci a já jsem sám. Také dívám, jaký větr sukně zvíhá. A já jsem sám. Také dívám, jaký větr sukně zvíhá. Na hudební dueta byla zaměřená letošní předvánoční beseda se seniory v Kosticích. Tuto už tradiční součást místního adventního času pořádá sociální komise Rady obce Kostice v čele s Nadeždou Blažejovou. Zdejší občané se mohou těšit zejména na bohatý hudební program, o který se letos postarali výhradně domácí zpěváci. Někteří z nich zde vystupují pravidelně už od prvního ročníku. Klasicky a tradičně mužáci. Ty tady byli u zrodu, už u té první, toto byla pátá beseda. U prvních, ty byli nám vyšli vstříc, tak jsme byli velice rádi. A Dvořáčkovi, Sára s Michalem, tak to byly takové naše malé stálice. Ale to jsme to pojali tak, že si to uděláme z vlastních zdrojů. Vždycky jsme tady měli nějaký program, Old Stars nebo cymbalovou muziku třeba z Moravské Nové Vsi. A teď jsme zjistili, že máme tolik zpěváků, že by to bylo škoda to nevyužít, tak jsme se domluvili s muzikantem, který doprovází na cymbal a dali jsme dohromady takovou míchaninu. Já jsem vždycky moc ráda, když se nám podaří vylákat lidi z domů sem, aby se družili, aby byli sousedi, aby si poseděli, vypili si ten dobrý čaj, ochutnali nějaké zákusky a hlavně si povykládali. Neseděli doma, ale dostali se k sobě navzájem. Voňavý čaj a cukrový bylo připraveno nejen pro seniory. Jak pořadatelé zdůraznili, jsou vždy rádi, když sem zavítají také mladší obyvatelé Kostic. A všichni společně si vychutnají slavnostní podvečer. Ale může se stát, jak častokrát, začnu se bát, nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svět dívat. Když to není krok, pak musíš to vzdát, zavřít úkor a na něm neustát. Velice nás těší, že teda nás navštívil ještě ten Joška Severin. Tak to nás potěšilo taky, že si zaspomínal na ty svoje, teď už prostě zpívá, hrát už nemůže, ale bylo to velice pěkné s ním, takové emotivní. Myslím, že to byl pěkný večer. Kdo tu dnes vystoupil poprvé, byl tu někdo takový? No poprvé tady vystoupili třeba i tady děvčata, to je soubor Kostičanky, ty jsou vynikající zpěvačky, ale z nich z toho souboru jsme vytahli nějaké dueta, takže to byla tady třeba paní Požgajová s paní Valovou, paní Valová třeba Cérkou, z mužáku tady byly dueta, nebo i třeba úplnou premiéru měli teda dva mládenci, tady ti sourozenci, kteří měli trému, kteří teda moc vyspívaní třeba ještě nejsou, ale to je všechno o tom začít a nebát se a jít do toho. Já bych chtěla poděkovat tímto paní Nadě Blažejové, která toto vždycky vymyslí, zorganizuje a pozve sem ty vystupující. A myslím si, že letošní rok byl hodně zajímavý, nebo tady tento večer byl zajímavý právě tím, že byly dueta. Je to takové zajímavější, stresovější pro ty, kteří vystupují, ale myslím si, že se to líbí. Za týden začíná advent, co Kostice plánují v adventním čase? Hnedka za týden v pátek 29. budeme mít mikulášský jarmark s rozsvěcováním vánočního stromečku. Potom 11.12. je celorepubliková akce Česko zpívá koledy, budeme zpívat u toho stromečku i my. Bude tam dobrý svařáček, určitě něco k zakousnutí, takže tím všechny zvu. No a potom 15. prosince v 16 hodin v neděli bude vánoční zpívání, zase v podání místních umělců, zpěváků, bude tam vystupovat i Kostičánek, takže od těch nejmenších až po ty starší a bude to určitě taky hezké. Kdo by neměl srdce zraněné, který je poděšeně zbavené. Keď zemíš, že on
hvězdičky. Za Dunajkem, za Dýmajkem, plakamo děťátko šebárené. Krista zlatých perebí, a ještě své milé.